a pánové, vítám vás u dnešního videa z Night in the Forest. Dneska se zkusíme dožít dní, jak má tento borec, nebo 170, kam jsem řekl, 176 dní, dobře. Asi vidíte, že jsem class camper, už mám ty vole, jsem 103 dní. A tady mám dokonce i zadanýho class campera, dobrýho aliena. Je to starter tu, ne bro. Dobře jo. Get kill with alien tech, dobře, jsem alien a jdu si zahrát. Hele, já nevím, co můžu hrát, jestli to budu. Já budu hrát na jednoho. Hele, počkej, zkusím tady nějakýho borce, který je Čech. Hej, jste taky Češi. Hej, jste taky Češi, vidíte? Při slově Češi píšu velký č, protože vím, že to je národní jazyk. Hej, jste taky Češi? Hej, jste taky Češi? Bro. Že jo. Já... Počkej. To... Ne, to... Bro, to... Totiž... Jak se teda píše? To... Je totiž... Roční. Kámo, jenom napíšu dobře. Točím. Já totiž točím. Dobře, pardon. Dobře, tak si někdo nehá. Ale kdyby se vás zajímalo, co to byl za rány, můj podělaný bratr, můj debilní syn. Já jsem hrozný úplně. Můj debilní bratr, hele co? Počkat. Jo, vy chcete se mnou, jo? Ne! Jsi s vámi, OK. Pardon, hrozně se omlouvám. Proč tak rychle dýchám? Byl jsem hodně mýho bráchu. Můj brácha to zkazil video. To je jedno. Chci říct, že se týká... Hele, počkej, já to zkusím dát pro 2. Když tak tady budu hrát jako borkou nebo borcem. Je s tebou. Kámo, zrovna chtěla by se mnou hrála. Bro, what? Kámo. Dobře, jo? Tak. Pínám hru. Ty mě vyčerpám, jsem běžel 17 schodů dolů. Prdej, jich jenom 67. Počkej, ono jich fakt... Já si musím přepočítat, ale to bude na jindy. Borka to lív... Aha. Kámo, chudáček nemá toho kempra, hele, počkej, kolik máš vůbec dní? To je jedno, ale možná budu doufat, že ví, jak z toho hraje. Doufám. Hej, pojď sakra sem to hodit. Dobře. Já nejsem žádný začátečník, jsem proví docela v té hře. Tuhle hru miluji, hraju od samého začátku, co tuhle hru vůbec zrobili. S ničím. Baterka? To mě jako k čemu? Já vím, abych zastrašil toho Dera, ale... Kámo... Co je? Já udělám to, že až mě bude něco nabízet za tu podělanou Reaganu, jako ona není podělaná, hrozně dobrá, jo. Já jí říkám Ana. A až ji po ní bude chtít, koukejte.
tam myslím, že bydlí krocani, jo. Já jsem tady tenhle divný ten svět už hrál, on není divný. Hele, mohla bys třeba trochu začít tak stavět. Jako, hele, podle mě podělám trochu hra s Borkou. Já totiž nevím, jestli jako ona staví u mě stejně jako já, ne. To je, že ten problém. A to je, toto mimochodem není mapa k diamantovému pokladu. Ale já ji můžu napsat můj YouTube kanál, bro, že odkaz na něj. Tyjo, to se seká, kámo. S čím je, to mám vyplo Wi-Fi snad. Honí mě vlk, hádám. Kámo, já se vždycky tak podělám z toho vlka. Čím to je? Počkejte, já ho zničím. Kámo, co to bylo za obrazovku? Kámo, stůj! Techni vlku. Vidíte se jako škodu na majetku, ten vlk dělá. Ten vlk je fakt mě postižen. Fakt mě jako postižený, bro. Já nevím, proč jsem musel dávat do téhle hry. Go. Hej, mě se to hrozně seká, já nemůžu. Tyvo. Nabito. Teď se to neseká, aha. Ono to bylo jiné, no, málo nabitý. Bys mohl něco dělat, ne? Nemyslíš? Já myslím, že jo. Že bys taky mohla trochu rozčardit ten Minebot. Hele, já nesnáším ty playery, který to hrajou třeba jenom 10 dní, chápete? Dobře, já to říkám, protože jsem byl tak mě nenáviděl, když se tohle hrál třeba jenom 50 dní. To si beru. Hele, ta Borka, ale hele, fakt nic nedělá jako. Jo, dobře. Udělala mapu. Což teda trošku gratuluju, že jako dobře, mapu neudělá žádný začátečník, bro. Mám jí, hele, mám jí napsat, prostě říkám nahlas, proč já nahlas vyjadřuji své pocity. Jsem jako skurvený film, emoji ve filmu. 97! Dobře, už vím, k čemu je ta Borka. Aha, to jsem byl já. Jenom se mi to glitchlo. Dobře, už říkám, že ta Borka je hele málo užitečná. Ale nechci to zakřiknout, jo, to tak blbá není. A nebo taky, že jo. To se hned uvidí. Já myslím, že si nebude vážit toho žebro, teďka natáčím a že jdu zabít. Chtěl jsem říct zachránit Dinoky, dané za... Kamo, co to bylo? Joj. Dobře. Co to bylo? Aha. Kde byl ten vlkař? Mně se to tak hrozně... Vlku. Když by se mi to neklíčovalo, abych tady zemřel. No sobě jinak. Kámo, ona za mě, já jsem zabil ty vlky, já on ukradla Dinokida. Já jsem chtěla psát, že jí dám Reganu a teď jsem si v hlavě myslel, že to je Geigen. A počkat, bude takový další, počkat, hele, teďka tady bude takový menší, jakoby zádrhelek. Já musím na večeři tak stopnu video a pro vás to bude jenom 5 sekund, ale pro mě to bude věčnost.
Doufám, Borko, že máš bandáž, protože bez ní jsem kůp. Jest, udělal jídlo. Ňám. Sorry, já musím na véču. Jít. Dobře, jdeme pánové, jsem znova zpátky. Je. Dobře, dal mě se mi bandáž jídlo. Ale mám pocit, že to lívá. Mám pocit, že to lívá, že jo. Jo, protože nic nedělám. Kámo, je to tak klasická bráda, jsem dostala dobrý věci. Ňám. Počkej, ona mě to zády nenechala. Tu. Aha. Počkej, kultisty. Co je Borka, bro? Dobře, hlavně mě už tohle nebaví. A tohle bude asi... Hele, budu počkat, já zkusím přežít. Já zkusím pro druhého Dinokida. Já vím, že má jiný název, ale baterku nebudu potřebovat. O ne, ty vole. Ne. Dobře, to je pro dnešek asi všechno. Točím už, hele, několik minut, 12. A jako to bude, hele, pro dnešek všechno. Tak se uvidíme příště. Tak čau. Tady Dominik.